jeho zranění, který se zranil na trestu v pátek, pak šel ještě na operaci v kolení, tak pro něho v podstatě letošní sezona skončila. Takže to je ohledně Petra Třetí a Václava Kováho. Podíváme se na televizi, ten je druhý a Kevin Freiburg je třetí, ten má číslo 22. Podíváme se na značky, motocyklu, Feber, jeden zpívat na Yamahu. Takže pohled to se vzal pobrčile v hodu, Desal, Fubo. Pan Horebík, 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 Pan Horebík,